nudička, tak si jdu zajezdit, mám tady jednoho protivníka na trati s umělou inteligencí na úrovni pokročilý, což je nic moc, tak by ho měl dát. Tady to je celkově krátká trať s hodně zatáčkama. Tady je hned první, ty vole, to jsem zvědavý, jak si v ní podařím. Ovítečně. Jedna za druhou, no, ty vole. Tady chce louskat pořádně. No, dobrý, zatím se držím. Tady bude teďko vynášející zatáčka. To je fakt v udržku. Chce to hodně zpomalit a počítat s tím, no, celkově. Tady je poslední zatáčka před, ty vole, poslední zatáčka před silovou rovinkou. Bál jsem se, že to poseru, ale vypadá, že to je v pohodě. Teď už na mě nemá. Je to tam medailička, tyjo, paráda. Konečně se mi to podařilo.